Chtěla bych být trochu lehčí, do kalhot se vejít tenčí, ale nebudu se celé hodiny trápit běžícím pásem. A jen jednou za čas dám si hranolky s masem. Chci hubnout rozumně a se zdravým nadhledem. Nechci jen znuděně počítat ty tabulky s nutričním přehledem. Ráno věnuji rychlé rozcvičce, vyhýbám se lavičce, hlava, břicho, šténa, ramena. Po několika cvicích jsem celá znavená. K obědu hlavně zdravé normální jídlo, žádné malé nic, co chutná jako mýdlo. Večer jen malý kousek rajčete a sýra, že se